la matrona. Excuse-moi. Tohle není úplně indická tradiční zážitost. Ty vole! Jsou úplný psychopati. Co dělal? Dám hlavně mezi nehlavama, ježiš, to sklo všade. Tak mu nasypal sůl do očí, jo. To jak to nec zanedá? Takže muzika je dobrá, ale... Je teď kámošovi si pouráhlou z chepy. Skúšať, to určite nie, dámy a páni, toto doma neskúšajte ani náhodou.